závěr by se vám ještě rád ukázal věc, která vás po určitý době, kdy se naučíte pádlovat, bude zajímat, a to znamená naučit se otáčet, nepadat do vody. Nejjednodušší způsob otáčení je, že přijedu na místo, chci se dostat zpátky, tak místo, abych pádloval dopředu, tak úplně stejným způsobem pádluji do zádu. A pádluji do zádu s tím, že přitahuji si špičku a otáčím se tímhletím způsobem. Když to chci dělat na druhou stranu, tak tady klevocuť, přitahuji špičku. Samozřejmě pokud budete chtít, můžete být pokrčený, máte větší stabilitu, přitahujete špičku. Je to jednoduchý způsob. Na druhou stranu, mezi náma, nic moc elegantní. Druhý způsob, jak se otočíte, vyžaduje koordinaci pohybů. A znamená to, že jedete, máte nějakou rychlost, a v té rychlosti se chcete otočit. Uděláte rotaci těla a pádlem uděláte kontrapohyb jednou, dvakrát, přehodíte a vyrazíte a pokračujete. To způsob je velice jednoduchý, jde pouze o to naučit se udělat rotaci boků, být pokrčený v nohách, a když uděláte to dostatečně způsobem, razantně, jedna, dva a jedu dopředu. Jednoduchý, nepotřebujete chodit po prkně, jde o to jenom, abyste se naučili být v této pozici, kdy dělám rotaci rukou, založím pádlo a přitahuji si to ke špice. To znamená, já se takhle můžu na místě točit dokola. Když chci vyrazit nějakým směrem, už jenom si to dotáhnu do šířky a jedu dopředu. To už je elegantnější způsob. A třetí způsob, který existuje, je ten, že se pokusíte odlehčit špičku bordu, uděláte jeden nebo dva úkroky dozadu, to znamená podle délky prkna, jste limitovaný tím, jak jste schopný dojít dozadu. Samozřejmě na začátek nejspíš budete padat, budete si u toho plno legrace. A ten způsob je o tom, že vy se podíváte nebo zjistíte si, jak daleko máte záď, a při pádlování uděláte jeden krok, druhý krok, zvednete špičku a pádlem se takovýmhle způsobem jste schopný otočit během jedné vteřiny na jakýkoliv místo. Nejčastější chyba a fáry jsou tehdy, když váhu máte přenesenou na zadní nohu a prkno se vám zvedne příliš nahoru. Prosím vás, tyhle ty otočky se dělají tak, že zadní noha mi pouze přizvedává to prkno, ale váha je vždycky na přední noze a tělo je taky na přední noze. Takže sice ono to vypadá, že zadní nohou do ní tlačím, ale ve skutečnosti, když si točím, tak jsem tělem náhlej dopředu, aby jsem byl kdykoliv schopný udělat tady ten krok. Když jsem vzadu a měl by jsem udělat krok dopředu, tak nejdřív musím těžiště přenést dopředu a potom teprve jít. Takže je tam ztráta, většinou jsou pády. Takže zašlápnete zadní nohou, těžiště ale dáte dopředu a pádlem, ne podél bordu, ale obloukovým způsobem se otáčíte. A když tohleto uděláte, uděláte jeden krok, raz, dva a jedete dopředu. Nejrychlejší způsob, jak se otočit, ale to je ten poslední level, který budete na prkně se učit, je ten, že jedete dopředu, raz, dva, udělám úkrok, otočím se, raz, a pokud to jste schopný, nechodíte, jenom pokud skučíte a jedete. Ukážu vám to. A jedu. A znova. Hop, a jedu. Tohle to vám spíš ukazuju, jenom abyste měli co trénovat a abyste měli nějakou zábavu. Takže přeju hodně štěstí a doufám, že vaše dovednosti budou pokračovat tak, aby se vám to na padobordu líbilo a bavilo vás to. Hlavně bavte se. Bavte se, ahoj.